Dneska se nežerou, no. Pohati. Ne, když jsme na mě Že by ti ublížila. Musím udělat akci. Ať to dáme na lidé.cz. Hůráčku malinký, housátko jedno bílý. Dobře, labuť. Labuť dělá jako tulení. Já se taky bojím nějakou, to nedokáží, ne? Boj labuta. Asi se dusí, neměla si jí krmit. Hoď ji do vody, proboj, ať se napije. Tak si tam jde. Kachne! Teď ji můžeš pohladit. Teď ji pohladíš, jsi otočená. Šáho na ní!